Pořiční útvar městské policie hlavního města Prahy uspořádal společně s vodní záchrannou službou na konci měsíce února v obci Žihle na Plzeňsku již třetí seminář pro bezpečnostní složky. Třetího semináře praktické záchrany na zamrzlých vodních plochách se účastní 17 družstev. Jsou tady zástupci od armády, hasičského záchranného sboru, vodní záchranné služby, městských policií i policie České republiky a samozřejmě je to praktický nácvik situací krizových, s kterým se můžou setkat v rámci výkonu služby. Tento seminář je třídenní. První den probíhá teoretické zaměstnání, kdy jsou vlastně seznamováni s postupy, s strukturou ledu, možnostmi záchrany. Je to vlastně taková teoretická příprava na ten druhý den, kdy si ty věci vlastně vyzkouší v praxi tady na v této lokalitě a vlastně zjišťují, co si zapamatovali, jaké chyby dělají, odstraňují ty chyby. Samozřejmě to je právě to zásadní při poskytování pomoci v krizových situacích. Pořiční útvar Městské policie Praha, který už tady tu specializaci umí a zná, tak se podílí vlastně na té výuce těch záchranných technik. Letos jsme tady poprvé, líbí se nám o tom, že si můžeme v praxi vyzkoušet záchranu na ledu, kterou vlastně u nás jsme ještě nenacvičovali a myslím si, že by se to mohlo hodit u nás do budoucna. Jenom samý dobrý zkušenosti, potkáme se tady s plnou kolegama, kteří mají úplně jiné zkušenosti než my a můžeme se ledasco naučit i nových věcí právě tykon. Já si myslím, že určitě může nastat nějaká situace, kdy se to dá 100% využít. Si myslím, že nejtěžší bylo přelézt vlastně ty plavací kry, jakoby ten pohyb v té vodě je nejtěžší. Tak asi spíš ta cesta zpátky, protože vlastně, když už držíte toho člověka, tak ty kry vám brání v tom, vlastně nemáte už volný ruce, abyste si tu cestu prorazil, takže asi ta cesta zpátky je těžší. Městská policie hlavního města Prahy je partnerem vodní záchranné služby, která nás historicky připravila vůbec na fungování pořičního oddílu a od ní přišlo kdysi, někdy před 3 lety, poprvé, řekněme, nápad, aby se městská policie sama školila v záchraně tonoucích pod ledem. Nám se to strašně zalíbilo. Samozřejmě jsme o tomto informovali ostatní obecní policie v České republice, především statutární města, a mělo to obrovský ohlas, i proto jsme se rozhodli, a toto je již třetí ročník, kdy připravujeme vlastně výjezdní školení, třídenní pro všechny zájemce z řad městských policií, armády či policie České republiky, tak, aby si mohli v praxi vyzkoušet záchranu tonoucího pod ledem.